Naším hostem je stále Marpono a vzhledem k tomu, že jsme v předchozím vstupu měli takovou spotkovací hru, tak bych se chtěl zeptat, ty máš za sebou 9 profi zápasů, jsme se bavili. Láká tě to ještě se vrátit do ringu? Já už posledních 5 let si slibuju každý rok, že se vrátím, ale nějak se mi to nedaří furt. A trénuješ? Jako trénu, ale už ne nějak jako mega aktivně, že bych třeba dvoufázově denně trénoval, to fakt nestíhám. A z jakého důvodu, jakože se nevrátíš, že na to nemáš čas, nebo už jakoby máš... Čas na to nemám, víš, to spotřebuje strašně energie. Já dřív, když jsem trénoval, tak jsem trénoval ráno, pak jsem si dal oběd, šel jsem spát, probudil jsem se, šel jsem na trénink, na večeře a zase spát. A teď prostě máš spoustu jiných aktivit a tím pádem to nejde úplně. No hlavně jakoby činasky a Marpo prostě mi zabere randál času a jako já chci být prostě sebou a s mladým, já si to nechci vyčítat, že jsem celý život trávil v tělocvičně třeba, když jsem měl jediný volný čas a pak oni mi v 15 řeknou jako nazdar táto, že jo, když si tam nebyli, jsme tě potřebovali. No. Kolik těch koncertů vůbec tak ročně, když spojíme Marpa, Trouble Gang a činasky, kolik to odehraješ? Tyjo, cca, já jsem to počínal, kolem 150 jsme odehráli. 150 koncertů ročně, jo. To je 3 koncerty za týden. No je to hrozný, no. Ale tak ono je to nikdy, že třeba celý měsíc nic není a pak jich je třeba 16. Jo. Myslím, že prosinci loni bylo 18, což bylo úplně šílený. Hele, ujíždíš si třeba na bubnech, jakože prostě si fakt vybíráš, který si koupíš, nebo máš jako jednu sadu, která je prostě tvoje oblíbená? Já mám furt jednu sadu, já mám fakt po Pavlově Grohmanově bubny. Nekecej. Jo, takhle, to jsem vůbec nevěděla, to je hezký. No, takže tu už mám, že už jsme to počítali s Michalem, jsem 8. rokem v kapele už. Letí to úplně šílený, to letí úplně hrozně. Já bych jsem čekal tak 5-6 let, že to je už je to 8. rokem. No. Takže vy máte furt vlastně, činesky mají furt ty samý bubny, no, jako, který se hraje. To je teda dobrá symbolika, to je jo, strašný. Je, no. Tak jo, takže tím pádem jedny bubny, potom je Marpo. Mimochodem, my jsme ještě furt neprobrali pořádně ten křest, jak to bude vypadat, jak to bude megalomanský. Můžeš aspoň trošku jako prozradit vlastně, co tam bude. Ty jsi říkal, že tam budeš mít obrovskou aparaturu a všechno. Tak jako aparaturu, to tam bude jako klasická aparatura, ale spíše to jako o tom, my máme kulisy za přes 500 000, jako za nějakých 600 litrů kulisy. Bude to postapokalyptický svět, máme obrovskou letku, na kterou se bude promítat. Je taky až divadelní představení trošku. Je to něco jiného, než prostě než lidi jdou na klasický hip-hop do klubu, kde prostě si stoupí jenom přijde někdo na pódium, odrepuje to a jde domů prostě. No. Proto máte něco ve smyslu vězení? To jsme měli, to bylo to minulý tur. Jo, takhle. Že jsme měli jako vosnatý dráty a takový strážní věže a tak. Takže letos to bude ještě jako pro ty lidi, co byli na tom minulém koncertu. Jo, tak tam to bylo ještě... klubový, to byla vyloženě klubovka, tohle je fakt jako hala prostě. No. Malá sportovní hala, 4000 lidí, ty jo, síla. Hele, a vymýšlíš to všechno ty sám, nebo ještě na to máš nějaký jako tým lidí, kteří si sednou a řeknou, hele, tohle to by tam bylo dobrý, tohle to takhle, nebo ty přijdeš s nápadem a oni tě jenom usměrní, co vlastně tam je možný. Tak mě dělá stage design Martin Hruška, že, který je nejlepší v Čechách a dovolím si říct, že i ve světě je jako velmi šikovnej. Já prostě si vymyslím, že mu něco řeknu, ukážu mu nějaký obrázky, co vidím na internetu a on to dá hromady, on to zprovozní. Paráda, paráda. Super. Tak tohle byla poslední otázka. Dnešní Mixer Show. Naším zásadním hostem byl Marpo. Ještě jednou připomínáme 22.4. Malá sportovní hala. Velký křest, desky. Křest. Velký křest budeme mít. A velký křest, desky. Křestová polívka tam bude a tak, ale jinak v pohodě. Hele, velký křest, desky Lone Survivor, doufám, že se přijdete podívat, bude to fakt mega. Děkujeme o to, měj se krásně. Pozdravuj doma a doufám, že se brzo uvidíme. Čau. Koťáku, díky, bylo to super. Díky. Já musím mít celá pusu. Já jsem si musela dát taky ještě. Ok, ok. Užívejte. Čau, mějte se hezky.